Pokud má nějaký nůž, víc variant, tak já ho zpravidla víckrát ne, nenatáčím, nefilmuju, ani nefotím. Ale jsou výjimky a tou výjimkou je pro mě appellation Drifter, který jednak s těma verzema to u mě není tak jednoduchý, jako u ostatních nožů, to si povíme později. Tady je nylonový pouzdro, leštící ubrousek, samolepky, tam ponovu dávaj, a to už je další dobu krabička standard si velmi úhledná, decentní, pěkná. Tohle je totiž varianta, jedna z nejlepších variant vůbec, co se, co se dělali, to znamená damašková čepel. A v podstatě damaško, damašek z karbonových vláken. V různým provedení na tom bolstru je jiná kresba než než na střence jako takový. Vypadá to strašně pěkně. Takový decent, decentní je to takový přechod z toho ocelového damašku do toho, do toho karbonového damašku. Jenom jemnej. Je to vidět na dobrých fotkách a v reálu taky. Možná i na dobrým videu by to mělo být vidět. Tak uvidíme jestli to tam vidíte. Jeden ze zákazníků nedávno zjistil, že damašek Sivivi je velmi kvalitní, protože je, je složen z chromolibdenky a z čínský VG10, co znamená 10CR15CO molybden vanadium a k tomu je 9CR 10 CO molybden vanádium. Takže to jsou tyhle dvě ocely. 110 vrstev to má. Teď je otázka, jestli to jsou ty, ty ocely jenom vrstvený a nebo jestli je to laminovaný. Já jsem tady takovej, našel takový trošku náznak uh, spojování, svařování na hřbetu. Ale to těžko říct, jestli to není součástí toho damašku. Logicky by bylo samozřejmě dát tu VG10 do, do jádra ale mohli je skovat, jak se to dělá, vemete dvě ocely a ty překládáte, až vytvoříte 110 vrstev. A potom teda vlastně na tom ostří jsou v obě, tam jsou překládaný, ale současný trend je dávat tu lepší ještě do jádra a těma, to, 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 tím namaškem to je jenom zalaminovat. Toť otázka další nedořešená. Jestli to je pravda s tím složením Damašku, jsem ještě neověřoval. Každopádně ta informace, tu on, ten zákazník, to našel u jiného českého prodejce. Nevím, do jaký míry je ten prodejce uh, renomovaný, seriózní, neznám ho v podstatě vůbec, takže. Ale můžou mít lepší informace. Já jsem prošel stránky si vyvy křížem krážem, možná, že špatně. Uh, ono se to možná ani neuvádí, ale pak jsou zákazníci, kteří napíšou k výrobci, on jim odpoví, oni to uvedou potom na nějakým fóru a tím se to zjistí, tak já to zkusím najít. Teď se to bude trošku hledat líp, protože mám ty, ty dvě ocely nalezený který by to měly být. V tom případě by ten námašek byl velmi kvalitní. Otázka je potom ještě toho laminování, nelaminování já tenhle ten nůž od začátku preferu, mně se strašně líbily ty nože štrpalcové, v, tom případě, v tomhle případě liner lock, ale může to být slip joint, lockback, myslím si, že jiná varianta pojistky se nedělala, dělalo se několik variant čepelí od S35VN až k Nitro V, mezi tím myslím, že byla nějaká D2, nejsem si jistý. Některé modely už nejsou dostupné, Některý se vyprodávají tenhle ten momentálně, taky tuším, že šel do slevy. A tenhle je vylepšený opalcový flipper, který je v případě toho liner locku možný. Opravdu krásný, decentní nůž, kvalitní a pokud si potrpíte na damašek, teďka už i na pravděpodobně kvalitní damašek, co se týče ocely, a na karbonový vláknat, co, co můžeme už na tom noži mít lepšího, než otvírání fliprem jednoduchý, pojistka liner lock, to je v podstatě nejrozšířenější pojistka vůbec. Když tomu přišteme i frame které jsou na stejným, vlastně na stejným principu, tak je to možná 90, 80-90% trhu stojí na těchto dvou pojistkách. Lock, frame lock Teď se do toho lockbacky jsou na ústupu, ačkoliv třeba Cold Steel drží v lajku triatloku, což je v podstatě lockback hodně vysoko, tak to je minimum. A pak jsou ty pojistky typu Axis Lock, Arc Lock, Ambi Lock, Dura lock všechny stejný, ale každé, každá má jiný název. Tak ty se teďka trošku uh, děrou derou na výsluní zapomněl jsem na Deep Curry Clips. A hodně jsem se zakecal. Tak se omlouvám.